Tady je strašně horko, já se vám to nevím. Tak otevřeme okna, no. A nechceš ubrat topení? Nebo uberem topení. Blíží se léto. Já to říkám. Já to říkám! Blíží se čas dovolených. A my tři spolu rozhodně leto zase vyjedeme někam. Určitě to bude dál než za rozvadu. Ne, tak my jsme zvyklí, že ho řídí dlouhý štrek. To mám říkat já, no. Dobrý, tak teď těším se, abych si přečetla tvojí větu, blbečku. Ale nebojte se o nás, my jsme zvyklí jezdit dlouhý štreky. Štreky! Vás prostě teďka naučíme vlastně naše triky, jak přežít dlouhou cestu, jak neusnout. A jak se nezabít. To nevím. A jak dosáhnout svého cíle. Říkám, chtěl bych se obrátit na přítele. Dá se jít do kafe? Křížek. Kolečko. Křížek. Kolečko. Křížek. Ty moje piškvorky jsou pro dva. Kolečko. Křížek. Kolečko. Já vyhrála jsem. Já bych strašně chtěla, abyste mi vysvětlili, co to je mameluk. Koho? Mameluk. Mameluk. My máme luk, vy máte luk, oni mají luk, všichni máme nějaký luk, hej. Dobočko. Ona spí prostě pořád. Ona je takový spavý dítě. Ona je takový spáč. Nemáš pocit, že trošku fouká? Já mám pocit, že vím, odkud vítr fouká. Tam odsaď. A trošku zezadu. Není na to si trošku provitat hlavu. A prdě. A prdě. Slunce nad hlavou, svítí, až háj se zelená. Už na nás nemluv. Martina vyjede každou díru. Ono se to o ní málo ví. To mi připomíná mého bývalýho. Hlad je hezký, ale čo jo, docela. Mm-hmm. Dobrý večer. Takže dobrý večer. Kam to bude? Tak to ještě nevím. No ne, jako, kde vás vyhodíme? Co já mám pro vás Všechno se stihne, když se nespěchá, takže na shledanou. Na shledanou. Mějte se dobře, máš pan velkou čere. Čau, Pájo. Čau, Pavle. Ty má to práky, dobrý centry. To je Tomík Hlusu. To je Tomík. Hej. Píšu ti, protože mi zkází spousta věcí, nejen prázdný cesty domů. Na. Trápí mě pitraní, probuzení v týdnu a to pořád není všechno. Trápí mě, že mě lidi nechápou, a že se drží svých kolejí a kolem, jakoby nic. Promiň, Tomáš, já to neznám.